Takže ale všichni pardon. Je to nový video. A dnes podmíte za tady. Dneska budeme natáčet pleskačky. Pardon, musíme to prostě upravit, protože ten telefon je úplně hrozný. No, No. A prostě Dneska to budou tleskačky. pleskačky, no. Jako prostě pochopíte video, co Třeba vám ukážeme my kámo, čam, čam, to budeme zpívat. Čam, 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 Pikachu, tam to je la, nevím, jestli k tomu písnička přijala dneska do všeho. Jo, tak jo. A kolik jich asi bude? Tak 5 jich bude. Asi. To bude krátký video. Možná víc. Cca 5. Asi No a jo. potom vám natočíme k tomu rovnou nějak, jak budeme vymýšlet svůj pozdrav. My kámo Venezueli, na to Samueli, mini sponzor, my kámo Amanta Santa, uca hea, flick flack flop, this is flop. Jo a jestli to, tak my musíme potichu, protože my to natáčíme o půlnoci. Já moc spím, víte. Čam, to tak nepleská. Čam, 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 ala huta suta, hej, koty na to, hej. Kočičí les, ale Monika tam netleská. Happy New, I'm Violeta. A co teď? Pikachu. Pikachu. Pikachu A, Pikachu B, Pikachu A, B, C. Pikachu. Jo a to, a my budeme dělat na to Pikachu, budeme dělat úkoly. No, možná. Pikachu A, Pikachu B, Pikachu A, B, C. Pikachu, nebo facky. Dělej. Pikachu, Pikachu. Pikachu. Jsem neudělám moc jako velkou. No, to je neblízko. Jo, to zkazí takhle. Jo, kdo to zkazí. Dokud to neskazí a potom ještě kamenůžky, dokud to neskazíme. Ne kamenušky, jako to třeba kamenušky, pak víte. No, Ty chápeš. jo. Ale to tak nepleská. To nemám. Mě taky ne, ale tak co mám dělat? Co říkáš? No, ale mě to pochopitelně nebaví. Mám to nevím, si říct, že máš výhodu. No, No a teď co? kamenušky. Kamenůžky, papír, teď. Pojď kamenušky, papír, teď. Co To je facka. Oh, thank you. Kamenušky, papír, teď. To je takhle. No. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Mě už nebaví. Kamenušky, papír, teď. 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 Jo. Kamenušky, prosím, dělá to. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Jo, facka. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, Ale já ti něco řeknu. Já ti něco řeknu, ono No. to je, počkej, ono to je dobrý, když děláš jenom na 3x, 2, 3. No, neškodně. Ono, že to bude asi celý video a že vám potom natočíme teďka něco o sobě. Budeme natáčet, no, tak to je celý video a No, čau, ještě ty ne- mňau. Čauky, ale ještě nevíme, co budeme natáčet.